Podíváme se na zásah urny v Pendolinu. Policie, největe! Prohlédneme si zdigitalizované železniční kroniky. Celkem se jedná o 1438 staničních kronik. A navštívíme železniční salonky, které využíval prezident Masaryk. Ty Juro, kam mě to vedeš? Hele, já jsem ti slíbil jedno velikánské překvapení. Ano. Já vím, že to dlouho trvalo, já to vím, ale já si myslím, že když si odekryješ oči, že to všechno teďka uvidíš. Wow, my máme konečně nové auto, no není to nádhera? A s tímto za vámi budeme jezdit a také budeme jezdit na různé akce a právě teď vyrážíme do Nymburka, kde se bude dít jedna velmi zajímavá akcička. Lucie, těšíš se? Těším, to je jasný. A co říkáš na to fáro? Tyjo, tempomat, vyhřívaný sedačky, tyjo, necháš to někdy řídit? No samozřejmě, Tyjo. to víš, že jo. Stříbrný šíp je motorový vůz, který byl zkonstruován ve 30. letech a měl tvořit takový, řekněme, trošku lepší nebo skoro bych řekl luxusnější vozidlo, které mělo dopravovat lidi ve vyšší třídě na středně dlouhé vzdálenosti. Jeho výroba se protáhla až do roku 1939 a slavnostní zprovoznění a slavnostní křest se uskutečnil 14. března 1939, což bohužel byl historicky osudový okamžik a druhý den, jak víme, bylo všechno jinak. Ano, začala druhá světová válka a tak designově nádherný, technickými jedinečnostmi té doby vybavený a na rychlost 120 km za hodinu konstruovaný projekt stříbrného šípu šel k ledu. Po válce ho k zemi srazily dětské nemoci v podobě různých poruch a také nedostatek náhradních dílů. A tak najezdil za celou existenci pouze kolem 50 000 kilometrů. Z období protektorátu se nedochovaly aspoň pro nás zatím dokumenty, které by opravdu jednoznačně popsaly ten provoz stříbrného šípa během druhé světové války. Nicméně po roce 1945 můžeme se podívat, existuje kopie grafikonu. Tady je vidět ten směr z Olomouce přes Přerov do České Třebové a potom zpět přes Přerov do Břeclavi. A druhý provozní den byl z Olomouce do Bruntálu a zpět. To byla situace na konci roku 1945, takže jisté kroky k obnově toho provozu po osvobození republiky tady byly. Realita ale byla krutá. O stříbrný šíp upodal zájem. Stává se z něj místo pro školení, výstavy a také klubovna železničních modelářů. Chátrá a už to vypadá, že ho na konci 80. let rozřežou autogenem. Já jsem shodou okolností byl ve skupině zaměstnanců lokomotivního depa Praha-Libeň na konci 80. let, kde jsme pojali jakousi myšlenku převést toto vozidlo z tehdejšího místa odstavení z Ústí nad Orlicí a chtěli jsme ho zprovoznit v depu Praha-Libeň, což se ukázalo jako nereálná věc. 90. léta vůbec nepřála nějakým takovým záměrům. Po roce 2000 se podobná skupina nadšenců našla v Chomutově, kde se pokusili ho zprovoznit, kde opravdu na tom už pracovali, jenomže vlastní silou, v podstatě vlastními prostředky to vozidlo zprovoznit nešlo. No a nakonec přišla doba po roce 2010, kdy v rámci Českých drah jsme s tehdejším vedením přijali záměr zprovoznit toto vozidlo pod hlavičkou skupiny České dráhy. Výsledek? Jak sami vidíte, železniční legenda vstala z mrtvých díky šikovným lidem z dílny pro opravy vozidel, tedy DPOV Nymburk, které vedl zkušený odborník Arnošt Kohl. Takový rozsah v podstatě opravy nebo znovuzrození čehokoliv, tak to tady asi v republice já tvrdím, že nebylo nikdy. Nikdy. Myslím od roku třeba 1918, třeba, dejme tomu, jo. Ale každopádně podařilo se něco, co tady doufám, že bude dlouhá léta dělat radost, parádu. Tam problém byl ten, že to vozidlo nemělo žádnou dokumentaci, nemělo poslední nic, jo. My jsme získali samozřejmě sbírku nějakých původních fabrických fotek, takže spoustu věcí se třeba řeklo, tady je fotka, tak by to mohlo být. Pak přijela prázdná skříň, kde akorát byly podvozky s převodovkama, ale nebylo nic. A samozřejmě ještě k tomu to bylo v takovém tom stavu, kdy všechno bylo vlastně většinou prohnilý. Ono se řekne hliník, ale hliník to ocelí vlastně reaguje jako baterka, takže byl schnilý hlavní rám a další věci. Takže ten proces byl dlouhý, komplikovaný. Dokonce vzpomínám, že prvotní byl nějaký takový přání od někoho, že za rok, aby to bylo hotové.
Já jsem tenkrát vybojoval 2 roky, říkal jsem si, to zvládnem a 5 roků to je. Velkým rozhodováním bylo ponechat původní hnací agregáty, motory a převodovky a i brzdící systémy. Potom po zralé úvaze jsme došli k závěru, že v tomto případě by to bylo značně neefektivní a zřejmě i velmi nespolehlivé ponechat to ústrojí z 30. let a přijali jsme tedy rozhodnutí vybavit motorový vůz novými agregáty podle současných norem a podle současné tendence, čili má to spalovací motory typu TEDOM, má to jiné nápravové převodovky, má to brzdové systémy typu DACO a má to řídící systém MSV elektronika, čili vozidlo věřím, že bude v provozu spolehlivé a že bude plnit ten účel, pro který bylo rekonstruováno. Přeju Stříbrnému šípu, aby dokončil veškeré ty náročné zkoušky, které ho ještě čekají, nebo které jí čekají na výzkumném ústavu na okruhu. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat všem, kteří se zasloužili o tu obnovu toho Stříbrného šípu a zároveň popřát vozidlu mnoho ujetých kilometrů a mnoho šťastných cestujících, více než jich bylo v těch 30. letech. Každopádně Stříbrnému šipu na věčné časy a nikdy jinak. Máme záměr provozovat toto vozidlo v rámci skupiny České dráhy, tak aby i široká veřejnost a občané České republiky viděli, co bylo možné sestrojit ve 30. letech a svým způsobem byli i hrdí na československý národní průmysl. Předpokládáme vystavení tohoto motorového vozu již na slavnostním otevření sezóny Muzea Českých drah v Lužné u Rakovníka 13. května a též předpokládáme vystavení vozidla na veletrhu železniční techniky v červnu v Ostravě na veletrhu Czech Rail Days. Expresně se podíváme na železniční události. Soukromý dopravce Arriva rozjel v pracovní dny spěšné vlaky na trase Praha-Čerčany-Benešov a o víkendech zprovoznil přímý expres Praha-Olomouc-Uherské Hradiště Trenčín. Pro spojení například Praha-Benešov nabízíme cenu 50 korun za jednu jízdu, pro spojení Praha-Trenčín ta základní cena je 350 korun. Při koupi jízdenek přes internet jsou ceny nižší. Provoněné vlaky společnosti Arriva nabízí 120 polohovatelných sedaček, místo pro kočárky a jízdní kola a nechybí vysokorychlostní internet a také zásuvky pro nabíjení drobné elektroniky. Vysokorychlostní železnice a nekonvenční dopravní systémy, tak se jmenuje nová kniha, která byla pokřtěna ve vládním salonku na pražském hlavním nádraží. My jsme právě chtěli touto publikací seznámit poměrně širokou veřejnost, která má zájem o železnici a o dopravu vůbec, jaké jsou možnosti tzv. Vysokorychlostní železniční dopravy. Chtěli jsme ukázat, že to je zrychlení, zlepšení pohybu a zvýšení komfortu cestujících a přiblížení jednotlivých aglomerací k sobě. Odborně populární publikace s řadou kvalitních fotografií a ilustrací má za cíl vysvětlit, že vysokorychlostní železnice má v našich podmínkách budoucnost. Tragická událost, za níž mohl alkohol a fatální porušení předpisů ze strany strojvedoucího soukromé firmy Lokotrans Service, se odehrála na železničním přejezdu Golčově-Jeníkově. Strojvedoucí nákladního vlaku, který nadýchal kolem 2 promile alkoholu, byl s posunem na přejezd se závorami, který byl plánovaně pro vyloučenou kolej mimo provoz 4krát rychleji, než měl povoleno, a to ve chvíli, kdy na přejezd vyjížděl osobní automobil. V rychlosti 40 km za hodinu nestačil zastavit, srazil se s automobilem tak nešťastně, že řidič a spolujezdkyně na místě zemřeli. Vyšetřuje se také, zda řidič osobního automobilu mohl při nefunkční výstraze vlak včas vidět. Aby byl strojvedoucí správce a měl 2 promile alkoholu, to je absolutně nepřijatelný. Na Českých dráhách a na Cargu nechci říct, že se to nemůže stát, to určitě ne, i naši strojvedoucí jsou jenom lidi, ale ta kontrola je tady podstatně vyšší, než to řeknu zcela zodpovědně, než u soukromých dopravců.
A teď jedno výročí. Je to 50 let, co do Československé republiky dorazily legendární sovětské dieselové lokomotivy řady T679-1 nebo T679-5 pod přezdívkou Sergej. Měli řadu nej. Šlo tehdy o nejsilnější motorové lokomotivy v běžném provozu a také nejtěžší se 116 tunami. A také šlo o jednu z nejpočetnějších řad. Bylo dodáno 601 těchto mohutných strojů. Na závěr Expressu se podívejme, kdo vyhrál kilometrické banky, které do soutěže věnovaly České dráhy. Alfa 1, Alfa 2 a Bravo 3 půjde proti směru jízdy. Alfa 3 pronikne z této strany dveřmi a provede zadržení pachatelů. Připravte se na odpočet. 5, 4, 3, 2, 1, Alfa, Bravo, zahajte evakuaci. Právě jste viděli nácvik zásahu urny, tedy útvaru rychlého nasazení Policie České republiky v Pendolinu. Jde o jeden ze dvou módů, které těžkooděnci každý den nacvičují v různých prostředích, za různého počasí a také v různou denní a noční dobu. Ty módy vychází vlastně ze zaměření našeho útvaru, které nám dává zákon. V první takové té nejdůležitější části náš útvar je zaměřený na boj proti terorismu, organizovanému zločinu, takže to je takový ten nejvyšší level, kdy se nacvičují zásahy proti teroristům, únosům osob, únosům dopravních prostředků, to je právě to, co jsme viděli dneska. A ten druhý mód je jakási servisní činnost pro naše operativní orgány, pro kriminálku, pro pracovníky útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, Národní protidrogovou centrálu a další. Je to takové zvlášť nebezpečné zatýkání. V tom vlaku je hrozně málo místa. Jak se s tím poperete? Určitě, tak kdyby do tohohle prostoru přišel člověk poprvé, tak s tím má problém. Proto je právě potřeba každodenní výcvik v různých prostředích, aby se naši lidi dokázali s tím prostředím zžít a poprat se s ním důstojně. Dozvěděla jsem se, že jezdíte na mise, můžete mi k tomu taky něco říci? Náš útvar zajišťuje bezpečnost v rizikových oblastech ve světě. V současné době máme lidi v Iráku, v Sýrii a na dalších místech ve světě. Je to hlavní zaměření je při ochraně našich občanů v místech, kde probíhají bojové situace. Urna vznikla v roce 1981 jako reakce na vlnu terorismu a únosu letadel nejen ve světě, ale i u nás, co by součást Sboru národní bezpečnosti. Po roce 1989 nastala její nová etapa v rámci Policie České republiky. Co se týče železnice, tam Urna zatím zasahovat nemusela. Vzhledem k událostem ve světě je to ale jen otázka času, kdy útvar nazbírané zkušenosti v rámci výcviku využije v ostrém zásahu.
Dnes v názorové rubrice Když se řekne vlak, generální inspektor Drážní inspekce České republiky Roman Šigut. Co se vybaví člověku, který řeší ročně stovky mimořádných událostí na železnici, když se řekne vlak? Když se řekne vlak, vybaví se mi, alespoň pro mě, nejbezpečnější dopravní prostředek, pohodlný způsob cestování, zvyšování rychlosti a služeb. Tak jako pro každého jiného se mi vybaví něco fascinujícího, dynamického, ale i romantického. Hlavně historické vlaky jsou pro mě odpočinkem, je to příležitost dobít energii a svým způsobem i útěk z tohoto přetechnizovaného a až hektického světa. Tadyhle vlastně začíná sbírka staničních kronik. Celkem se jedná o 1438 staničních kronik. Nacházíme se v depozitu Národního archivu v Praze. Zajímá-li vás železniční historie, pozorně se dívejte, protože je to naposledy, co vidíte železniční kroniky. Národní archiv je totiž badatelům už nikdy nepůjčí do rukou. Jakkoliv to teď vypadá, že jde tato státní instituce proti badatelům z oblasti drážní historie, opak je pravdou. Národní archiv totiž všechny železniční kroniky zdigitalizoval a online zpřístupnil široké veřejnosti na portálu Badatel.eu. Jde celkem o téměř 43 000 souborů. Především to byl jejich špatný fyzický stav a váš neutuchající zájem o ně. Takže jsme vám je neustále museli půjčovat a vy jste nám je neustále opotřebovávali a my jsme se rozhodli je zachovat i pro další generace a proto jsme se tedy odhodlali k jejich digitalizaci. Díváme se na pamětní knihu stanice Masarykovo nádraží Praha. Tady je poměrně netypická pamětní kniha, protože jenom samotný úvod je tahleta jedna svázaná kniha. Ten úvod sepsal spisovatel Adolf Branalt, který tam v té době působil a ten samotný úvod čítá 87 stran. Kromě samotných textů jsou zdigitalizovány také veškeré přílohy, tedy různé mapy, plánky a fotografie, jako například tyto z Masarykova nádraží. Tady jsou fotografie, tohle je z doby tedy podle mého názoru 45. roku. Jsou tam tedy i mrtví, kteří tam byli v té době, takže to jsou poměrně takové drastické fotografie. Vedení železničních kronik, nebo chcete-li pamětních knih, navrhl v roce 1919 tehdy nový přednosta stanice Chlumec nad Cidlinou. Vadilo mu totiž, jak městský kronikář odbýval dějiny železnice. V roce 1923 v dubnu začal vznikat výnos Ministerstva železnic, který právě zaváděl povinné vedení pamětních knih u staničních a dopravních úřadů. Kromě originálu museli staniční a dopravní úřady dodávat jednou za rok i takzvané opisy kronik, což se ukáže jako důležitý historický krok. Kdo opis nedodal, měl problémy. Následoval výslech přednosty stanice dopravním kontrolorem, který má v podstatě charakter výslechu, který se používal u mimořádných událostí. Kdyby se opisy zanedbávaly, tuto reportáž bychom dnes nevysílali. Za okupace v roce 1940 totiž úřad říšského protektora nařídil zničit všechno, co souviselo s první republikou, tedy i originály kronik, ale opisy tehdy žádné nařízení neřešilo. Bylo nařízeno, že mají být založeny nové kroniky do nového sešitu, s tím, že tam budou zaznamenávány události po 15.3. 1939, to znamená po vzniku protektorátu, aby náhodou někdo nevěděl, co bylo předtím. Po válce pak vzniká nový předpis a jsou po roce 1945 zakládány nové kroniky, do nichž byly opisy zničených předválečných originálů vloženy coby příloha. A tak se dochovala řada dokumentů, jako například nejstarší archiválie z roku 1887, což je plánek služební místnosti železniční stanice Hornice Reket a také řada historických fotografií. Toto je například mimořádná událost v Praze Bubnech v roce 1919. Vlastně ten vzhled měly všechny kroniky, byly to tiskopisy, které byly na takových dvojlistech a ty byly potom svazovány. Jenže
Přichází rok 1962, ruší se ústřední dopravní archiv, s tím končí archivnictví v rezortu dopravy a vedení kronik postupně umírá. V 80. letech proběhne pokus o obnovení povinnosti vést kroniky, ale bezúspěšně. Když po revoluci nastává v letech 1998 až 2000 reorganizace stanic, postrácí se řada kronik. Národní archiv proto žádá případné držitele, aby je poskytli alespoň k digitalizaci a uchování pro budoucí generace. Nicméně 1438 kronik je zachráněno a vy si je můžete prohlédnout na portálu Badatelna.eu. Stanice Praha-Dejvice. Osobní vlak. Dnes se přenesme do přelomu 20. a 30. let minulého století, kdy i představitelé našeho státu často jezdili na své cesty vlakem. Zejména pan prezident Masaryk jezdil vlakem nejen na Slovensko, ale zejména do sídla českých prezidentů, do zámku v Lánech. Ke zpříjemnění cesty pana prezidenta byly jak v Praze v Dejvicích, tak v Lánech zřízeny malé, skromné prezidentské salonky. V Praze se tak stalo v roce 1927 při přestavbě nádražní budovy v Praze Dejvicích. Po skonu pana prezidenta pozbyl pražský salonek na svém významu. Salonek zprvu chátral a později byl několika přestavbami změněn na dnes existující v podstatě přednáškový sál. Z původního vybavení salonku dnes bylo prakticky vůbec nic. Zbyly zárubně dveře a jedině mramorový krb. Současný stav salonku je velice tristní. Naštěstí i o jeho původním vzhledu lze učinit názor z několika dochovaných černobílých fotografií. Vážení cestující, přijeli jste do stanice Stochov, rychlík číslo 1225. Na rozdíl od dejvického salonku přežil ten lánský do dnešních dnů, i když i jeho osudy byly neméně krušné. Byl postaven v roce 1930 v souvislosti s přestavbou budovy v Lánech podle projektu inženýra Ježka, přičemž vnitřní zařízení bylo dílem architekta Piše. Po smrti prezidenta Masaryka začal upadat poněkud zapomenutý, jak v době, která bezprostředně následovala během okupace, tak zejména po roce 1948, kdy se salonek v podstatě změnil v zasedací místnost pro konání schůzí a různých školení. K jeho restaurování do dnešní podoby došlo až v poslední době v roce 1995. Tehdy se salon dostal do původního jakž tak stavu a mohl být přístupněn veřejnosti. Veřejnosti je tedy přístupem buď na předchozí ohlášení, anebo v souvislosti s letní sezónou v nedalekém železničním muzeu Českých drah v Lužné. Z původního vybavení salonku se zde vedle nábytku, dveří, lustrů zachovaly ještě hedvábné tapety na stěnách. Salonek v Lánech měl obrovské štěstí, že jednotlivé části nábytku si rozebrala stanice do svých prostor, takže v roce 1995 bylo je možno opět soustředit do původního prostoru. V době největší slávy byl salonek využíván vedle pana prezidenta Masaryka při různých státních návštěvách a i v době, kdy pan prezident zemřel, byl přivezen na zvláštním voze před salon, aby se s ním rozloučil. Odtud byl potom převezen na Lánský hřbitov, kde je pochován. A zázrakem se zachovala i zdejší staniční kronika, která byla tajně uložena v trezoru místní stanice. Obsahem té kroniky, která byla založena již po roce 1920, je celý postup rekonstrukce nádraží, výstavba křídla, kde je dneska salonek. Je tam zmíněna řada návštěv, které se uskutečnily v tom salonku. A v podstatě kronika končí rokem 1940 a pokračuje potom až zase po nové době, po roce 89.
legendární svými přeplněnými vlaky, kdy je každý centimetr čtvereční využit k cestování. Tedy samozřejmě i střecha. Ale viděli jste už toto? V indickém městě Nágpur takto kdo si umýval vlaky. I s cestujícími. Hele, tak jsme s tímto autem pro tento díl nazdíli stovky kilometrů, co na to říkáš? No užili jsme si to, bylo to fakt super. A budeme soutěžit, o co hrajeme? Hrajeme o 3 rodinné stupenky do Království železnic v Praze. Juro, nahoď otázku. Ptáme se na to, kdy byl původní křest stříbrného šipu. Ne ten současný, ale ten původní. Kam mají psát a dokdy? Pište do 15. dubna 2016 a to na adresu pozorvlak@azd.cz a nebo poštou Žirovnická 2/3146 Praha 10 106 17. To je pro dnešek všem, mějte se krásně a železnici zdar. Tak. Jdeme na to. Hele, tak jsme s tím autem pro tento díl najezdili stovky kilometrů. Jak se ti to líbilo? No, užili jsme si to, no. Jsme v závěru, jako vždy pro vás máme soutěž. O co hrajeme? Hrajeme o 3 rodinné stupenky do Království železnic v Praze. No. Juro, nahoď otázku. Aha, já jsem to poplental. Nevadí. Tak jsme, Lucie, s tímto autem najezdili stovky kilometrů pro tento díl. Co na to říkáš? No, užili jsme si to, no. Jsme v závěru a máme samozřejmě soutěž, o co hrajeme. Hrajeme do 15, no hrajeme ty. No. Sakra.